Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se společně podíváme na ten produkt. Jedná se o nůž Firebird FH31 od společnosti Ganzo. Jdeme na to. Vím, že jsme tady měli spoustu zavíráků, které byly drahý, dejme tomu 4-5 tisíc. Vím, že jsme tady měli spoustu zavíráků, které byly cenově velmi dostupný, například Elite Force a jejich nož je za 4-5 stovek. No a tohle je ještě něco trošku jiného, jelikož Elite Force dělá dobrý nože, ale používá takový standardnější materiály pro tu cenovou kategorii. Kdežto společnost Ganzo to dělá maličko jinak. Nevím jak, nicméně do takového nože dokážu nacpat D2, G10 a zároveň udržet cenu kolem tisícovky, konkrétně potom 1090 korun. Čeho si na tomhle noži všimnete jako prvního, je flipper a krásný chod. Za to můžou ložiska, které jsou uložený uvnitř, což není až tak běžný u nože, který je zajišťovaný na liner lock, nicméně je tady máme, takže budeme věřit, že to mysleli dobře a že to bude fungovat, čemuž popravdě docela věřím. Nicméně Ganzo je čínská společnost a za mě se tady dost projevuje to, že Čína poslední dobou je takový magnát všech materiálů, jelikož zkrátka tady vidíme velmi dobrý materiály za velmi dobré ceny. Jedná se tedy o zavírací nůž, který má krásný tvar čepele, celkový rozměry 20 cm, potom 8,5 cm má ta čepel, zbytek 11,5 cm mají střenky nebo ta rukojeť jako taková. Když se zaměříme potom na tu čepel, zjistíme, že máme tvar sheepfoot, což je za mě parádní tvar, který mám moc rád, asi tuponosí konstrukce se mi líbí, především díky tomu, že ta čepel jako taková je rovná, čím se s tím bude krásně fungovat. Jak jsem říkal, je to D2, zakládaný je to kolem 60 HRC, což je naprosto super. Máme tady 3 mm tloušťku té čepele jako takový a zajišťování, jak jsem říkal, liner lock. Povrchová úprava je satin, tady je krásný emblém, takovýto logo toho Firebirdu jako takovýho a jak je vidět, když to otevřeme pomocí toho flipperu, tak nám krásně se z toho stane takovýhle handguard a máme tady opravdu velký choil, který potom umožňuje to chytnout klidně i za tu čepel a dělat s tím třeba něco maličko jemnějšího než standardní řezání jako takový. Na EDC nůž velice dobrý. Když půjdeme dál, máme tady tedy ty střenky jako takový, tu rukojeť, G10 opracovaná, hrubá tak, aby nám to krásně působilo odpor v ruce, zároveň ten handguard a liner lock, který se nám opravdu velmi pěkně zajišťuje do toho nože a díky tomu to potom drží a nikde se nám to nebude zavírat. Líbí se mi svažující se konstrukce dozadu a samozřejmě i ten deep pocket clip, který potom zajišťuje to, že to můžete nosit bez problémů v kapse. Nikdy vám to nevypadne a furt ho budete mít po ruce. Co já si osobně myslím o tomhle noži? Za mě je udělaný velice dobře, lítá na ložiskách, flipper, všechno to krásně funguje, liner se nám hezky zajišťuje. Za mě EDC na nošení v kapse super, můžete si to otočit na levou nebo na pravou stranu, takže tip up je vlastně možný jak pro leváky, tak i pro praváky tou správnou stranou, což občas nebývá a já jsem tady za to velmi rád. Přátelé, kdyby vás zaujal ten nůž, jak jsem říkal, jmenuje se Firebird FH31, je od společnosti Ganzo a je toho u nás na kanále Topar Shopu. Mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.